Národní obrození a buditelé. Část desátá. V minulé části jsem nedokončil povídání o české hymně. A proto bych je rád dokončil dnes, ještě dříve, než se podívám na dalšího buditele. Jako česká, dříve hned od vzniku samostatného Československa 28. října 1918, se hymna zpívala jen s jednou první slokou. Bylo to proto, aby nebyla příliš dlouhá, a tak se stalo, že každý Čech naší státní hymnu zná, ovšem až na Karla Schwarzenberga, který byl televizními kamerami zachycen po prvním kole prvních přímých voleb prezidenta, který evidentně neznal nejenom melodii, ale ani slova hymny země, ve které se chtěl stát prezidentem. A je docela možné, že právě tento jev a prohlášení, že by zrušil, co by prezident země dekrety prezidenta de Meše, Beneše způsobil, že se bohudíky českým prezidentem nestal. Ovšem velmi mnoho i vlasteneckých Čechů v současnosti a na rozdíl od dob minulých, již onu druhou sluku nezná, protože nezaznívá. A tak jsem se rozhodl, že ji zde ocituji, abych oživil paměť našich posluchačů. Druhá sloka tudíž zní. Kde domov můj, kde domov můj? Znáte v kraji bohumilém, duše outlé v těle čilém, mysl jasnou, vznik a zdar a tu sílu vzdoru zmar? To je Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj, mezi Čechy domov můj. Tak to byla druhá sloka české hymny, tak jak zazněla v té bájné hře Fidlovačka Josefa Kajetána Tila a v podání úpravě Františka Škroupa a melodii složil František Škroup. dovolte mi nyní opět udělat malou odbočku právě od Josefa Kajetána Tyla, a podívat se na autora melodie naší státní hymny, na již zmiňovaného Františka Škroupa. Narodil se 3. června roku 1801 v Osicích u Hradce Králové a zemřel 7. února 1862 v Rotterdamu v Nizozemsku. Narodil se v rodině osického kantora, muzikanta a hudebního skladatele Dominika Josefa Škroupa jako páté dítě. Otec, protože měl hudební sluch od mládí, tak jej odmala vychovával v hudbě a zpěvu, takže od svých osmi let již, již veřejně vystupoval z hrou na flétnu. V letech 1812 až 13 byl vokalistou ve sboru kapucínů v Pražské Loretě a v Týnském chrámu. V letech 1814 až 1819 vystudoval gymnázium v Hradci Králové a hned v tom roce odjel do Prahy, kde na Pražské univerzitě absolvoval dva roky studia filozofie, a v roce 1822 pak pokračoval studiem práv. Na studia si ovšem vydělával sám, a to vyučováním hudby a zpěhu, zpěvu v bohatých měšťanských, ale i šlechtických rodinách a také vypomáhal jako baritonista ve sboru stavovského divadla. Hudba, vlastenecký zápal a nadšení převážili studium a tak univerzitu opustil a začal se stýkat s mnoha divadelníky a hudebníky. Velmi brzy se do centra jeho zájmu dostalo ochotnické divadlo a spolu s dalšími vlastenci založili v roce 1823 první českou operní družinu, která si vzala za úkol provozovat v Praze představení ryze českých oper. Jeho snaha došla naplnění 23. prosince 1823, kdy byla ve Stavovském divadle uvedena česky tehdy velmi oblíbená opera rakouského skladatele z Josefa Weigla Rodina švýcarská, kterou do češtiny převásnil básník a posluchač filozofie Simeon Karel Macháček. Opera byla provedena ochotníky, ale úspěch byl obrovský a s ním samozřejmě i velký finanční zisk. Od této doby bylo pak Stavovské divadlo otevřeno i pro další česká představení. Ovlivněm úspěchem i dalších představení Napsal František Škroup první ryze českou operu Dráteník na libreto J. K. Chmelenského. Poprvé byla opera uvedena 2. února roku 1826 s obrovským úspěchem. A tak Škroup skomponoval další opery. Oldřich a Božena, Libušin Sňatek a další, ale týž takového úspěchu nedosáhly. Ve Stavovském divadle Škroup pracoval, pracoval dlouhých 30 let. A občas si oskočil, jako přiznáme Fidlovačce. V roce 1857 byl však ze Stavovského divadla propuštěn pro neúspěch svých dalších oper, ale i kvůli neschodám s tehdejším ředitelem Štěgerem. Nakrátko si v Praze otevřel hudební školu, pak byl rok ředitelem Žofinské akademie, ale v roce 1860 přijal nabídku na kapelníka německé opery v Rotterdamu. Působil vše zde však jen necelé dva roky a to velmi úspěšně. Jeho práci pak přervala smrt. František Škroup je pohřben na Rotterdamském hřbitově. Tak a teď se vracím k Josefu Kajetánovi Tylovi, velkému vlastenci, buditeli a divadelníkovi, ve které o němž jsem nedokončil povídání minulé části a tak se k němu dnes vracím. Josef Kajetán Tyl se navždy nesmazatelně zapsal spolu s hudebním skladatelem Františkem Škroupem do naší české historie a já to právě, jak jsem ji říkal, jako autoři naší státní hymny kde domov můj, Já o tom jsem hovořil. Tyl se však věnoval i politice, ostatně jako téměř všichni buditelé v době našeho českého obrození. Během již tolikrát zmiňovaného revolučního roku 1848, který, a znovu to opakuji, zachvátil celou Evropu, se Josef Kajetán Tyl také zapojil do politiky. Byl členem svatováclavského výběru výboru, který se později změnil na národní výbor, a byl tam velmi aktivním účastníkem, stejně jako na, na slovanském sjezdu v Praze, a zúčastnil se i založení Slovanské lípy, ta byla českým národně oborzeneckým spolkem, kulturním politickým obchodním a byla zárodkem pozdějších českých oborzeneckých spolků. Slovanská lípa byla totiž prvním spolkem. Byla založena v Praze 30. dubna 1848, tedy v době, kdy vrcholil boj za české národní obrození. Původním posláním spolku bylo posilování národního uvědomění, podpora a prosazování českého jazyka, ale i slovanské vzájemnosti. Slovanská lípa začala vydávat noviny Lípy slovanské a dvakrát týdně vycházel časopis Slovanská lípa, jehož redakci vedli Vincenc Vávra Haštalský a mudr Josef Podlipský. Do časopisu také přispívala podlipského manželka Žofie. První číslo z časopisu Slovanská lípa vyšlo v září roku 1848. Do prosince téhož roku vyšlo 26 čísel, ale pak byl časopis jako škodlivý při represích proti povstalcům policejně zastaven. Jak do novin Lípy slovanské, tak i do časopisu Slovanská Lípa velmi často přispíval i Josef Kajetán Tyl. Ve volbách roku 1848 byl pak Tyl zvolen do ústavodárného říjského sněmu za oblast Unhošť, přičemž se uváděl jako spisovatel. Patřil ke sněmovní pravici. Mimo jiné a jako zajímavost když se konal s ním v Kroměříži, bydlel Tyl v domě na dnešním Rígrově náměstí a dnes je na tomto domě umístěná pamětní deska právě Josefa Kajetána Tyla. A právě v tomto domě, po nocích a při přestávkách v jednání říjského sněmu, zde napsal Tyl svá dramata Krvavé třtiny, křtiny a neb Drahomíra a její synové. Ale nyní uvedu něco, za co by se Tyl mohl stydět aby uživil svou početnou rodinu a k té se za chvíli dostanu, snažil se zavděčit úřadům a tak začal psát oslavné texty na mocnáře. Například v roce 1853 napsal oslavné díku vzdání za nezdařený atentát na Františka Josefa I., který se udál 18. února téhož roku. Jenomže mu to finančně nijak nepomohlo a dluhy mu závratně narůstaly. Byl z toho naprosto vykolejený, stával se zlým a v této době si nadělal mnoho nepřátel. A právě proto byl také propuštěn z divadla. Na kvalitního divadla odešel kvůli penězům do pochybné kočovné společnosti jakéhosi Filipa Celnera, pak těžce onemocněl a v Plzni v ohromné bídě zemřel. A nyní se podíváme na jeho soukromý život. V roce 1839 se Josef Kajetán Tyl oženil s herečkou a zpěvačkou Magdalenou Forhajmovou, se kterou již při svatbě čekal dítě. Jenomže to se narodilo mrtvé a po drastickém porodu již Magdalena nemohla mít děti. V době jejího churavnění se k ním přistěhovala Magdalénina sestra Anna Forhajmová, provdaná tehdy rajská, ale s manželem nežila aby zemře, sestře pomohla. Jenomže velmi brzo Tyl navázal intimní poměr s touto sestrou manželsky a tak vznikl manželský trojuhelník, kdy Tyl spál s oběma sestrami současně. Jenomže zatímco jeho zákonitá manželka již nemohla mít děti, její sestra Anna byla neobyčejně plodná a nakonec měla s tylem osm dětí, jenomže jedno zemřelo brzy po porodu. Paradoxem ale je, že všechny tyto děti vychovávala Tylova zákonitá manželka Magdaléna. Ona totiž, ta Anna, nebyla příliš dobrou matkou. Po Tylově smrti se Anna provdala za spisovatele a žurnalistu Josefa Ladislava Turnovského, ředitele ústřední matice školské, který ale nakonec vedl divadelní společnost. Podívejme se nyní na Tylovu práci a činnost v oblasti kultury. Josef Kajetán Tyl vystupoval ve 30. letech 19. století jako divadelní kritik. Velmi často a tvrdě negativně hodnotil kvalitu inscenací uváděných ve Stavovském divadle. Nelíbil se mu ani výběr jednotlivých her, který podléhal komerčním cílům. Jednalo se především o málo duchapené frašky, které se sice líbily lidem, ale s uměním neměli nic společného. Šlo jenom o naplnění divadelní kasy. Proto Tyl odsuzoval i estetickou hodnotu her, protože většinou se jednalo o převzaté frašky a taškařice. Tyl postrádal v českém divadle původní hry psané českými autory a v českém jazyce. V tisku kritizoval, že se na programu objevovalo mnoho překladů, zejména překlady z Němčiny, ale. Přitom sám hojně překládal hry z Němčiny do Češtiny. Jelikož mu noviny mnohdy odmítali uveřejnit jeho až zříravé kritiky, založil si v roce 1833 v časopisu s názvem Jindy, Jindy a nyní vlastní kritickou rubriku, ve které analyzoval tehdejší divadelní poměry. A zase tady vidíme, že i velikáni našich dějin byli pouhými lidmi se všemi klady a zápory osobnosti. Ostatně, jako je tomu prakticky dodnes. Zatímco u jiných mu vadili překlady z Němčiny, sám se jim hojně kvůli penězům věnoval. Za svého života totiž přeložil nebo do češtiny adaptoval přes 50 her většinou z německého prostředí a prakticky se tím živil. Od roku 1831 totiž působil ve Stavovském divadle právě jako překladatel her. Zpočátku překládal převážně romantické hry, které se těšily velké oblibě a přinášely peníze do kasy. Později se orientoval na překlady her uváděných ve Vídeňském divadle. Faktem ovšem je, že často adaptoval cizí hry na české prostředí a snažil se i v nich prosazovat české zájmy, i když to mnohdy znamenalo zásahy do původních her. Josef Kajetán Tyl v roce 1836 přebásnil do češtiny Shakespeareova krále Líra, přičemž se jednalo o vůbec první veršovaný překlad ze Shakespeareová díla do češtiny. Během svým překladu si uvědomil, že by bylo potřeba nových a čistě českých divadelních her a tak se do nich pustil. Jako příklad uvedu jenom ty nejznámější. Paní Mariánka, matka Pluku, ta byla uvedena poprvé v Novém divadle v dnešní Růžové ulici číslo 9. března 1845. Další hrou pak byl Presky Flaventr, Bankrotář, Chudý Kejklíř a nebo známá e, Paličova dcera, která se hraje dodnes. V podstatě se jedná o příběh, kdy se dostal Venkovan do velkých problémů, které řešil zapálením jakéhosi objektu. Jeho dcera Rozárka vezme vinu na sebe, protože nechce, aby její sourozenci měli otce Paliče. No a následovaly dramatické báchorky. Dodnes je velmi známý a hraný strakonický dudák a nebo hody žen. Další báchorkou byla lesní pana a neb cesta do Ameriky a mohl bych v seznamu pokračovat, ale nejedná se již o tolik známá díla. Josef Kajetán Tyl psal ale i skvělé historické hry. Opět uvedu jen několik z nich jako příklad jeho tvorby. Tak krvavý soud a neb havíři, Jan Hus nebo Žižka Strocňova, ale také měšťané a studenti a neb oblehnutí Prahy o Švédů. Jako svou vůbec první hru napsal jako velmi mladý, jmenovala se Výhoň dub, ale ta se Tylovi samotnému nelíbila, že rukopis spálil a na dost dlouhou dobu je tento neúspěch ve vlastních očích odradil od dalšího psaní divadelních her. Josef Kajetán Tyl však psal i prózu. Napsal a publikoval několik novel, například Dekret Kutnohorský z roku 1841 a nebo Břeněk Švihovský, ten publikoval o rok dříve. Jednalo se o rozsálejší pětidílnou novelu a psal to tehdy na pokračování a bylo to dílo inspirované osudy huzického hejtmana Břeňka Švihovského z Dolan, který padl v bitvě u sudoměře. Josef Kajetán se pokusil i rozsáhlý román s názvem Posledních Čech, ale ten nebyl úspěšný. Navíc jej doslova znectil svou kritikou Karel Havlíček Borovský. O tom bude řeč také. Psal a publikoval v časopisech i drobnější díla, povídky a v některých se nevyhnul vyřizování si účtu s těmi, kdož jej kritizoval. Právě například se pustil do Havlíčka Borovského, a nebo v povíce Rozervanec z roku 1840, kde odsuzoval romantické životní postoje Karla Hinka Máchy, o kterém taky tady bude řeč. A dokonce v této povídce znectil jeho máj. Jak vidíme, zášť, nepřátelství a osobní antipatie se nevyhnuly ani tehdejším buditelům a vlastencům, stejně jako je tomu i dnes. Josef Kajetán Tyl má dnes několik pomníků a byst. Například jedna bysta je dnes umístěna ve foje Národního divadla. Josef Kajetán patří k našim nejvýznamnějším buditolům a zaslouží si naši úctu, ať už byl jaký chtěl. A nyní se podívám na člověka, o kterém již byla několikrát v minulosti řeč. Je to Pavel Josef Šafařík. O tom se dnes již málo hovoří a málo se o něm ví. Narodil se 13. května 1795 na Slovensku v obci Kobeliarovo a zemřel 26. června 1861 ve věku 66 let v Praze. Pocházel z malé východoslovenské vesnice z rodiny evangelického kněze a učitele. Studoval na několika místech na Slovensku. A roku 1815 odjel na studie do německé Jeny, kde studoval teologii, a to až do roku 1817. V letech 1819 až 1833 působil jako ředitel a profesor na srbském gymnáziu v Novém Sadě, kde se i roku 1822 oženil s boženou Julii Ambroziovou, z níž měl šest dětí. Roku 1826 se stal dopisujícím členem učené společnosti Krakovské a roku 1827 se stal členem Varšavského tovaristva Přátel nauk. Přes korespondenci se seznámil s Františkem Palackým a Josefem Jungmanem, kteří jej roku 1833 pozvali na pra do Prahy, kde mu sbírkou mezi českými vlastenci zajistili pravidelný příjem 480 zlatých ročně po dobu pěti let, kterou mu vyplácel muzejní výbor s podmínkou, že Šafařík bude psát výhradně česky, což Sav Šafařík docela rád splnil. V letech 1838 až 1842 vedl redakci časopisu Muzejník a zároveň vydával časopis Světozor stal se podporovatelem slovanství, především Čežství a slovenství, které dával na roveň. Proto roku 1845 odmítl nabídku stát se profesorem slavistiky v Berlíně. Do Německa se mu jaksi nechtělo. Neměl Němce rád. Od roku 1847 pracoval v univerzitní knihovně a samozřejmě se v revolučním roku 1848 zúčastnil nejprve sjezdu českých a německých spisovatelů, následně byl účastníkem slovanského sjezdu a posléze se stal poslancem zemského sněmu. Dlouho se pokoušel založit nový vědní obor, a to slovanskou archeologii, ale nikdy se mu to nepodařilo. Snažil se také být prostředníkem mezi českou a slovenskou vlastenskou scénou, ale Zároveň se stavil zdrženlivě k vytvoření samostatné slovenštiny. Pavel Josef Šafařík byl pohřben v Karlíně, ale roku 1900 byly jeho ostatky přeneseny na Olšanské žbitovy, kde má svůj hrob dodnes. Podívám se teď nejdříve na jeho soukromý život a potom na jeho dílo. Jeho rodina žila původně ve štít, štítníku u Rožňavy. A Pavel Josef Šafařík se narodil krátce po přesídlení rodiny do Kobeliarova. Otec ve štítníku působil jako učitel, ale zřejmě kvůli nedostatku financí učitelování zanechal a přijal nabídku na nové působiště, co by evangelický kněz. Asi kněz dostával vyšší plat než učitel. A jelikož patřila Kobeliarovská fara k nejchudším oblastem Slovenska, peníze kněze také nestačily a tak musela Šafaříková matka pěstovat len, příst a tkát a prodávat své výrobky, což opravdu uměla, ale i starat se o celé hospodářství. Byla tak činorodá, že rodině zajistila právě ona vše, co rodina potřebovala. Jenomže se zřejmě chudák udřela. Zemřela v necelých 48 letech. A jak vyplývá z tehdejších zápisů, Otec se o hospodářství příliš nestaral a po smrti své ženy se ani ne po půli roce znovu oženil a to proti vůli všech svých dětí. Vzal si Rozálii, rozenou drábovou, vdovu po rožňavsko bystranském faráři Pavlu Lovčáným. Ta si přivedla z prvního manželství celu Rozálii a syna Pavla. S touto ženou byl otec Šafaříka až do smrti. Pavel Josef Šafařík měl tudíž tři přeživší vlastní sourozence a dva nevlastní. Živostopisci Šafaříka uvádějí, že základy školního vzdělání získával od svého otce a jak později zapsal jeho bratr Vojtěch a nyní ho cituji. Když mu ale v sedmém roce jen jednou abecedu celou ukázal, tu on sám hravě čísti se naučil a pak již celý den na peci sedával čítaje do osmého roku svého již dvakrát byl, celou Bibli přečetl a jedno ze zalíbených jeho zaměstnání bylo, že bratřím a sestře, jakož i lidem domácím, kázával. V těchto zápisech ale škola a učitelé nejsou vůbec zmíněni. Tam byl konec toho citátu. Na malého Pavla Josefa však velice zapůsobil v malé výsce další muž. Byl to jeden z tamních písmáků jménem Novák. Byl to asi Čech, který malému Pavlovi půjčoval české knihy. Podle životopisu s největší pravděpodobností se jednalo o tamního učitele Čecha Tomáše Nováka. Nebylo to ale vše. Šafařík se zajímal i o slovenskou lidovou tvořivost, pohádky, zkazky a pověsti, například o zbojnících, stejně jako jej uchvátila krása tamní přírody. Pavel ze Šafařík si živě vybavoval své dětství i po, des, po, po, 50 či 60 letech. Během prvních studií v letech os, os, 1805 až 8 se učil kromě povinné latiny i maďarštinu a němčinu a všechny řeši hravě, hravě zvládl. Poté odešel na vyšší školu do Dobšiné a i zde dosahoval skvělých výsledků. Když toto gymnázium dokončil, bylo mu 15 let a nastala v jeho životě změna. Totiž musel opustit rodný kraj. Musel odejít do Kežmaroku, kde jej čekalo pět let studia. Ale tam vydržel jenom čtyři roky, protože totiž jeden rok studia prostě přeskočil. Jak byl dobrý. Na této škole jej uchvátila literatura. Vzhledem k jeho znalosti, perfektní znalosti latiny a řečtiny, se mu otevřela brána do antické literatury a své znalosti si prohluboval samostudiem. Po jej uchvátila historie a studoval vše nejen o slovanské a české historii, ale i o slovenské jako celku a scháněl všechno, co jenom mohl sehnat. Velmi mu k tomu právě napomohlo studium v Kešmaroku kde se stýká se studenty polskými, halickými, srbskými a rusinskými, což velmi ovlivnilo nejen jeho slovanskou orientaci, ale zejména jeho básnickou tvorbu. Napsal zde několik básní se slovanskou tématikou, ale i básně na oslebu vojáků vrátivší se z napoleonských válek. To se psalo rok 1814. Na doporučení ředitele této kežmarské školy Pavel Josef Šafařík jako vynikající student, student získal již v roce 1812 místo soukromého učitele v rodině Davida Goldbergera. A právě v tomto roce nastaly v jeho rodném Kobeliarově velké změny. To, když mu 14. prosince zemřela matka, kterou velmi miloval, a otec se jen po půl roce znovu oženil s již zmizovanou rozálí, kterou ty děti neměly rády. Po ročním vychovatelském působení pak pokračoval šafařík ve studiu v Jeně, kam jej doporučil jeho otec a navíc se mu otec písemně zavázal, že jej na této škole bude finančně podporovat nadšen tím, že aspoň jeden z jeho synů bude pokračovat v jeho šlépějích. Nicméně zde musel šafařík Žít velmi skromně. Konec období napolonských válek, ve kterém právě studoval Věně, poznamenávala vzrůstající politická a kulturní aktivita německé mládeže, což se na Jenské univerzitě vyznačovalo svobodomyslností a kritičností vůči reakčnímu a politickému současnému řádu. Profesoři, ale i studenti zcela veřejně a bez obav vyjadřovali své náhledy. A formulovali požadavky na sjednocení Německa. Jenomže šafařík, jako, jako slovanofil, se těchto studentských, ale ani profesorských akcí nezúčastnil. A taky tam byl druhý důvod. On totiž podepsal, ale i respektoval takzvanou sumu akademických zákonů, která účast na podobných spolcích zakazovala. O to více se věroval studiu. A v roce 1816 se stal členem učené latinské společnosti Societas Latina Jenensis. Při studiu přitom nezapomínal na svou básnickou tvorbu a za dva roky studia v Jeně napsal celkem 17 básní. Ty vyšly v hromádkových prvotinách pěkného umění ve Vídni a byly tak dobré, že Šafaříkovi získali jméno nejen ve Vídni, ale i v Čechách a na rodném Slovensku. Studium v věně přispělo k formování jeho odborného a vědeckého profilu. Osvojil si kritické metody vědeckého bádání a získal pro ně důkladnou metodologickou přípravu na té škole. A také se zde setkal s významnými osobnostmi, například s Johanem Wolfgangem Goethem či Jánem Kalubkou, s nimiž ho spojovaly literárně umělecké sklony. A směry z jeny musel odejít předčasně. Příčinou byly administrativní zásahy rakouské vlády, která nedovolila lidem z Úher studovat v Německu. Další příčinou byla až přílišná opatrnost Šafaříka, který se nechtěl protivit vrchnosti, tedy vládě, ale především jeho velmi špatná finanční situace. Při odchodu se zastavil nejprve v Lipsku a pak v Praze, kde se setkal s několika českými obrozenci, například s Dobrovským Jungmanem, Václavem Hankou a dalšími. V Praze pobyl měsíc, ale přitom scháněl místo vychovatele, ale nesehnal a proto odešel přes Vídeň do Bratislavy, kde se setkal s Františkem Palackým, který tam zrovna byl a s se kterým si již delší čas dopisoval. V létě roku 1817 bylo Šafaříkovi nabídnuto místo vychovatele v rodině Kašpara Kubínyho v Bratislavě. Nabídku přijal a 20. srpna téhož roku nastoupil. Vychovával syna Ladislava. K přijetí tohoto místa vedlo Šafaříka několik důvodů. Za prvé mohl i při této práci vědecky pracovat, samozřejmě v první řadě finanční důvody, neboť musel splácet druh dluh bratru Janovi, který mu půjčoval peníze na studium v Jeně, ale i postavení Kubínyho rodina v tehdejším vědeckém, kulturním a společenském životě Uherska. Rodina si Šafaříka nesmírně vážila a měla k němu přátelské až familiární vztahy, ale také jej velice dobře platila. Přátelství Josefa Šafaříka s o tři roky mladším Palackým se odrazilo i ve společné literárně-teoretické práci. Ta práce se jmenovala Počátkové českého básnictví, obzvláště prozódie, které bylo současně vydáno v Praze Palackým a v Prešpurku Šafaříkem. Jejich dalším společným přítelem byl i Ján Kolár, s nímž se Šafařík seznámil osobně na jaře roku 1819. Tento rok ale byl pro Šafaříka přelomový. Vychovatelství v rodině Kubínově se chýlilo ke konci nepřijal ani dříve nabízené místo profesora na slovenských evangelických školách, tedy to byly severní úry. Rozhodl se pro nový sad, kde srbská pravoslavná církev již dříve založila gymnázium a na jaře roku 1819 vypsala konkurs na místo ředitele a prvního hlavního profesora. K tomu ale Šafařík potřeboval doktorát. S pomocí a doporučením Jana Blahoslova Benediktýho jej obdržel ten doktorát dne 5. dubna 1819. A opět s přičiněním Benediktýho, ale i několika známých Srbů, získal Šafařík místo ředitele, i když byl nejmladším ze všech uchazečů. Jak je vidět, již tenkrát o vítězích konkurzů rozhodovali spíše než schopnosti dobré známosti. v odchod z Bratislavy chápali vlastenci, ale především Češi, jako velkou ztrátu, ale také zradu. V Srbsku si tež našel manželku. Oženil se s již zmíněvanou Julií Ambroziovou 17. června 1822. Ta pocházela z nižší slovenské šlechty, byla zemankou a podle tehdejších přátel Šafaříka byla neobyčejně vzdělaná, sečtělá velmi inteligentní, temperamentní a neobyčejně krásná žena. Kromě povinné maďarštiny ovládala slovem i písmem skvěle srbštinu, češtinu a ruštinu. Kromě toho manželovi velmi pomáhala při jeho vědecké práce. V té době prožíval šafařík snad nejšťastnější chvíle svého života. Jenomže jak to už bývá, po krátkém období štěstí přichází pát u Pavla Josefa Šafaříka to způsobila vláda Habsburské monarchie. V roce 1824 totiž zakázala rakouská vláda svým výnosem srbské církvy zaměstnávat na gymnáziích a ve svých službách evangelické vzdělance z Uher. Šafařík byl ale tak dobrý, že mu sice byla udělena výjimka a mohl být i nadále profesorem gymnázia, ale s podmínkou, že nesmí být jeho ředitelem. A to znamenalo velmi citelný zásah do jeho finanční situace. Mnohem menší příjem přišel v době, kdy mu, v době, kdy mu přibývalo dětí. V novém Saru se mu jich narodilo hned pět. Šéfařik musel hledat místo jinde, aby se uživil. Dostal sice nějaké nabídky ze Slovenska, ale tam byla mzda ještě nižší než v Srbsku a tak to místo přijmout nemohl. Během svého pobytu v Srbsku se spolupodílel na sbírání a vydání dotisku slovenské lidové písně, ale jeho nejvýznamnější dílo vzniklé v Srbsku, v Srbsku byly dějiny slovanských jazyků a literatur ve všech nářečích. Vznikly tam ještě dvě další práce, ale jak bylo to v té době zvykem, museli výjít v Němčině. Navíc je zde nazbírá mnoho materiálu literárně historického, který poste, post, později písemně zpracovával až v Praze. Finanční situace se v Novém Sadu již stávala pro rodinu neúnosnou a tak, ač nerad, musel podat 22. prosince 1873 výpověď s tím, že zde zůstane do konce zimního semestru. 32. Teda do, podal výpověď 1832. Slip splnil a dne 6. dubna 1833 opustil nový sad, který již v životě nespatřil, i když se mu tam nejvíce líbilo. Po neúspěšné snaze a získání pedagogického či knihovnického místa v Rusku, konkrétně v Petrohradě, odešel nakonec na pozvání přátel a s příslibem místa do Prahy. Tam doputoval po téměř měsíc trvající cestě 4. května 1833. Nejdříve koncentroval své úsilí především na zabezpečení své rodiny a možnost pokračovat ve vědecké práci. V obojím mu významně pomohli čeští vlastenci. Zajistili mu byt. Na poslední chvíli, neboť brzy po příchodu do Prahy, přibyla do rodiny dvojčata. Bohužel jeden z chlapců zemřel po třech a půl letech. On byl Pavel Jezef Šafařík vůbec hodně plodný. Za pobytu v Praze se mu narodili další čtyři děti, ale významný byl pouze jeden z nich, a to syn Vojtěch Šafařík, který se stal významným vědcem chemikem, a mimochodem se podílel na chemickém zkoumání pravosti rukopisů jeho syn. Během celého pobytu v Čechách závisela celá existence jeho rodiny na těch 480 zlatých, které ročně dostával od svých českých přátel. Ovšem pod podmínkou, že a nyní ocituji iniciátora celé finanční pomoci Františka Palackého, který mu napsal. Od teď, cokoliv budete psát, budete to psát jen v českém jazyce a šafařík do podmínku bez zbytku splnil. Aby si pro svou rodinu přivydělal, pracoval v redakci, v redakci časopisu Českého muzea. Po odstoupení Palackého tento časopis vedl. Vedle toho byl v letech 1834 až 5 redaktorem časopisu Světozor. V letech 1837 až 1847, tedy celých deset let, byl šafařík cenzorem, ku podivu. Jeho tehdejší úkol od úřadu byl, že bude kontrolovat beletristický a smíšený obor. Mohlo by se zdát, že to byla činnost naprosto se neslučující s vlasteneckým cítěním. Je to pravda, ale je omluvitelná z hlediska zabezpečení rodiny dostatkem financí. Jinak mu ale jeho přátelé, vlastenci, obrozenci a buditelé jeho cenzorskou desetiletou kariéru ani příliš nevyčítali, protože šafařík patřil mezi představitele liberálního typu cenzury. Tato činnost tak nebyla v rozporu s jeho postavením předního českého vlastence. Tak například v roce 1838 jeho cenzurní posudek díla Viktora Kornela ze Vřehrd o právěch, súděch i o dskách země české knihy Devatery, tak ten posudek byl kladný, byl kladný, ale nebylo to nic platné. Vídenský dvůr vydání knihy zamítl, a k vydání došlo až v roce 1841 poté, co se díla zastal František Palacký a Šafařík napsal nový posudek, kde ovšem doporučil menší škrty, aby dostal požadavkům úřadu, a to v pasáži obracejících se proti cizozemcům. Tyto pasáže výdenským úřadům vadily nejvíce, vždyť Rakušané a Němci byli v našich zemích skutečně cizozemci. Šafařík po deseti letech na funkci senzora rezignoval, byť peníze pořád potřeboval, a to v červenci 1847. Oficiálně se zdravotních důvodů. Ve skutečnosti se svého úřadu vzdal v souvislosti s cenzurními konflikty Karla Havlíčka Vorovského, kterého podporoval. A nyní mi dovolte opět malou podmo, pod, odbočku. Zmínil jsem jméno Viktora Kornela ze Všehrd. Domnívám se, že se o tomto člověku se dnes již také mnoho neví, i když by si jistě naši pozornost zasloužil. A tak se na něho v této odbočce ve stručnosti podívám. Viktor Kornel ze Všehrd se narodil v roce 1460 v Chrudimi. Přesné datum známo není a zemřel 21. září 1520 v Praze ve věku 59 až 60 let byl spisovatelem, významným právníkem. Od roku 1483 pražským univerzitním mistrem a od roku 1484 děkanem artistické fakulty Karlovy univerzity. Původem byl měšťan, ale pro své zásluhy byl povýšen do šlechtického stavu. A byl to právě on, kdo formuloval program českého humanismu jako první roku 1487 opustil univerzitu a stal se úředníkem u zemských desk, tedy povýšil a zde studoval právo. Zemské des, desky, jak se ne desky, ale desky, jak se tady říkalo, tak to byly úřady zaznamenávající majetky šlechticů a bohatých měšťanů. A byly to v podstatě byly to doklady o jejich vlastnictví a Způsobu Stal se brzy velmi váženým člověkem a vynikajícím právníkem. Proto byl králem v roce 1492 povýšen do šlechtického stavu a začal se psát přídomkem ze Všehrd. Byl velkým stoupencem jednoty bratrské a po názorovém rozchodu s dalším českým humanistou té doby Bohuslavem Hasištejnským z Lobkovic začal psát svá díla výhradně česky. Jeho největší dílo je právě to, o kterém jsem hovořil v souvislosti s cenzorskou činností Šafaříka. A teď se vrátíme zase zpátky k Šafaříkovi. Pavel Šafařík byl též od roku 1841 kustodem Pražské univerzitní knihovny a od roku 1848 jejím ředitelem. A téhož roku byl jmenován prvním mimořádným profesorem slovanské filologie na Pražské univerzitě, ale Tohoto místa se vzdál ve prospěch Františka Ladislava Čilakovského, aniž vůbec zahájil přednášky. V revolučních letech 1848 a 1849 se Pavel Josef Šafařík vůbec neangažoval. Věnoval se stále jenom své vědecké práce. Vydalával několik vědeckých prací zaměřených především na slovanství a všechny vydal v Němčině. Zbíral historický materiál pro nejstarší období slovanských dějin. Výsledkem jeho úmorného vědeckého pátrání, kromě mnoha drobnějších vědeckých studií, byly dvě monumentální práce. Prakticky to byly základní pilíře slovanské filologie. Byly to slovanské starožitnosti a pak slovanský národopis. Ten vydal ve dvou dílech a pracoval i na třetím, který sice až na úplný závěr dokončil, ale nestačil jej již vydat. Ten třetí díl vyšel pak až po jeho smrti v roce 1865. Velké duševní vypětí při dlouholeté a vyčerpávající vědecké práci, stejně tak jako dřívější neustálý strach o finanční zabezpečení rodiny a skvůli tomu velký stres, přispěl k jeho zlému duševnímu stavu ve stáří. V posledních pěti letech života Šafařík velmi často churavěl a trpěl i různými fóbiemi. Psychické deprese jej přivedly 23. května 1860 ke skoku z řetězového mostu do Vltavy. Pokus o sebevraždu úspěšný nebyl. Náhodní kolemdojící jej z vody vytáhli Zbudil však nejen na samotném Vltavském nábřeží, ale následně i v zásluhou novin u široké veřejnosti nesmírný rozruch. Sám po svém zachránění prohlásil, že mu již stejně mnoho života nezbývá. Na začátku října téhož roku se definitivně vzdá místa ředitele univerzitní knihovny a to tehdy bylo velmi prestižní místo. Sám císař František Josef I. Jeho žádosti vyhověl vlastrušně psaným dopisem, přičemž mu ponechal důchod ve výši plného platu a to do doživot. Tak si práce Šafaříka vážil. Jenomže on si toho důchodu užil už jenom krátce. Rychle začal chřadnout. Ztrácel zrak, stabilitu a pohyboval se jen velmi z těžka a oholi. Jeho duševní stav byl proměnlivý. Zemřel 26. července 1861. Byl pohřben na hřbitově v Karlíně a po jeho zrušení v roce 1900 byly šafaříkové ostatky převezeny na Olšanské z Britovy a nad jeho hrob byl přestěhován i původní pískovcový sarkofág se starosrbským nápisem. Na závěr, od tomto velikánovi českých dějin a velkém propagátoru slovanství, se ještě podívám na osud jeho rodiny. Manželka Julie žila ještě dalších 15 let po jeho smrti. Zemřela v roce 1876 ve 73 letech. Nejstarší syn Vojtěch ten žil v letech 1831 až 1902, vystudoval, už jsem o něm hovořil, univerzitu v Göttingenu. Dostal místo profesora na obchodní akademii ve Vídni a později se stal významným chemikem. Mladší syn Jaroslav, ten žil v letech 1883 až, os, o, až, až 1902, vystudoval medicínu na univerzitě v Krakově, stal se druhým asistentem profesora, profesora anatomie Bohdálka. Pro malý plat od něho odešel do Vídně, kde se stal vojenským lékařem. Po návratu z války v Itálii se stal vrchním asistentem na C.K. Josefinské akademii ve Vídni. Měl také syna a ten daroval do Národního muzea předměty z rodinné domácnosti šafaříků. Nejmladší syn Vladislav, ten žil v letech 1840 až, 91, až 1901, dělal rodičům největší starosti. Začal studovat práva na Pražské univerzitě, ale studia nedokončil. Odešel k armádě kde bojoval v Itálii u Magenta a u známého Solferina, kde byl raněn a tím získal důstojnickou hodnost. Po odchodu do civilu se ve Vídni oženil a roku 1876 odešel do Prahy, kde pracoval v knihkupectví a nakonec skončil jako správce školní knihovny. Dcera Božena, ta žila v letech 1831 až 1895, se provdala za Josefa Jirečka, českého literárního historika a politika, který byl vychovatelem určitý čas právě v rodně Šafaříka, kde se s Boženou zblížili. Jejich syn Konstantin Jireček byl historikem a později napsal knihu Šafařík mezi jeho slovany. Tak to byl, os ty ostatní děti nebyly významné. To byl osud významného slavisty a českého buditele, původem Slováka, Pavle Josefa říká jeho rodina. A nyní se spolu podíváme na velkou obrozeneskou osobnost, působící na jiném pólu Českého národního obrození. Podíváme se na Karla, Hinka, eh, Karla Havlíčka Borovského. Původně se jmenoval pouze Karla Havlíček. Přídomek Borovský si dal později podle místa svého narození. Narodil se 31. října roku 1821 v Borové u Přibyslavy a zemřel 29. července 1856 v pouhých 34 letech v Praze. Byl českým novinářem, spisovatelem, básníkem a politikem. Je všeobecně považován za zakladatele české moderní žurnalistiky, satiry a literární kritiky. Literárně je řazen již do dalšího období českého národního obrození po prvotním osvícenectví a to do realizmu. Karel Havlíček Borovský ale již patří do druhé generace národních buditelů také. Byl synem kupce Matěje, Havlíčka a Josefiny, rozené dvořákové, celý sládka z horní cerekve. Pokřtěl byl jako Karel Boromejský Oldřich. V dětství žil ve vesnici Borová na Vysočině a do konce života krátkého na své dětství nezapomínal, jelikož, jak sám jednou napsal, v Borové prožíval nejšťastnější dětství, jaké mohl obdržet, a proto si podle milované vesnice přidal ke svému jménu přídomek Borovský. V roce 1830, tedy v jeho devíti letech, se rodina přestěhovala do tehdejšího německého brodu, kde se jméno jmenuje po něm Havlíčku Brod. Jeho otec zde měl na náměstí živnost, obchod, kde se v tomto domě muzeum se stálou expozicí věnovanou životu a dílu Karla Havička Borovského. Chvíli po přestěhování, ještě v témže roce, odešel malý Karel na rok do jí hlavy, ale od roku 1833 ji studoval v německém Brně gymnázium, které dokončil v roce 1838. Hned po ukončení studoval v Praze filozofii. Osobně byl velmi zbožný a zároveň pocítil touhu působit na výchovu českého lidu, což jej v 19. letech vedlo k tomu, že vstoupil do pražského kněžského semináře. Jenomže se mu zde zakrátko přestalo líbit. Poměry, které v semináři panovaly, byly naprosto rozdílné od jeho osobních názorů. Kněžstvo bylo totiž vychováváno v naprostém konzervatismu, ale hlavně v protinárodním, protičeském duchu. Bylo celkem zřejmě, že se brzy dostane do problémů, zejména když se přiklonil ke studiu ruštiny samozřejmě, že soukromně, a k ruské literatuře, což bylo kněžskými vychovateli hod vyhodnoceno jako příklon ke schizmatické východní ortodoxii. Abychom tomuto pojmu rozuměli, musíme ji trochu osvětlit. V katolické církvi znamená pojem schizma dvojkolejnost, tedy odchýlení se od jediného správného východu náboženství od katolismu. Vždyť známé historické papežské schizma, bylo tímto způsobem nejen označeno, ale i pojmenováno, a to i tehdy, když se jednalo nejen o dvojpapeženství, ale dokonce i o trojpapeženství, které se mělo právě řešit v roce 1415 na známém koncilu v Kostnici. My si však tento koncil budeme navždy pamatovat jako ten, který rozhodl o upálení mistrina Rungusa v roce 1415 a o rok později, tedy v roce 1416 i mistra Jeronima Preského. A přitom hlavní téma tohoto koncilu, rozumějte sjezdu nejvyšších špiček katolické církve tehdejšího světa, měla řešit a vyřešit právě ono trojpapeženství a proces s Janem Husem byl pouze vedlejším a pro katolické tehdejší špičky nepodstatným procesem. Kdyby tak bývali tehdejší církevní moci páni, co upálením mistra Jana Husa způsobí věděli, možná by jeho proces vypadal trochu jinak. Tak to bylo jenom na vysvětlení pojmu, který způsobil, že Karel Havlíček Borovský, tím, že studoval a zajímal se o pravoslaví, katoliky neuznávané, byl ze semináře vyloučen. To vyloučení se konalo 9. září roku 1841, což znamenalo, že v kněžském semináři Karel Havlíček strávil necelý rok. A vy však uvedl celou pravdu a, dů, jeho vyloučení. Musím uvést, že dalším důvodem byly jeho zžíravé a velmi kritické epigramy, ale i literální žertíky. Ovšem již tenkrát vládlo světem pokrytectví, stejně jako dnes. A tak jako hlavní důvod Havlíčkova vyloučení kněží vychovatelé uvedli jeho velmi slabý prospěch. A nebyl by to Karel Havlíček Borovský, Kdyby toto potupné vyloučení jen tak přešel, stal se a až do konce svého krátkého života byl nekompromisním kritikem římskokatolické církve a nikdy s její tvrdou kritikou nepřestal. Například se velmi často zabýval a naprosto odsuzoval kněžský římskokatolický celibát. Psal mnoho článků, kterými tvrdil, že celibát je naprosto proti lidské přirozenosti a bez rozmnožování nejen lidí, ale i zvířat a rostlin by svět neexistoval. A na závěr této kapitoly Havičkova života ještě jeden dodatek. Celibát vyžaduje pouze římskokatolická církev. Jak církev anglikánská, tak pravoslavná manželství kněží povoluje. I římskokatolická církev z počátku a po svém faktickém vzniku celibát kněžím nepřikazovala ale pak náhle preláti zjistili, že děti vysokých kněží, kteří od poslušných lidí naschromáždili velké majetky, je předávali svým potomkům, kteří v mnohých případech už kněžími nebyli, ale stali se civilními občany. A církev tak o tolik chtěné majetky přicházela. Mám na mysli římskokatolickou církev, samozřejmě. A tak někdy ve čtvrtém století právě kvůli nedělitelnosti kněžského majetku Zavedla římskokatolická církev celibát a ten trvá podnes. Jenomže hned po zavedení celibátu se stalo veřejným tajemstvím, že velká část kněží a to různého hierarchického postavení celibát obcházela různými stálými kuchařkami a hospodyněmi, se kterými měli samozřejmě děti. Jako naprostý příklad nedodržování celibátu se proslavil dokonce papež Borža který podle legend spával i se svou dcerou Luklércí. A přesně proti tomuto zcela běžnému zvyku katolických kněží Karel Havlíček neúprosně bojoval. V jeho době bylo běžné, že buditelé, obroditelé a vlastenci byli mezi sebou v častém styku buď osobním nebo písemným. Zpočátku byl Karel Havlíček pod velkým vlivem Jána Kolára, o němž bude také řeč, ale i dalších buditelů, kteří prosazovali panslavismus, rusofilství a všeslovanskou vzájemnost. Mimochodem v dnešní velmi těžké době pro slovanstvo by větší míra všeslovanské vzájemnosti byla zapotřebí, nebo tě zcela evidentní sná slovany v Evropě zničit. Pod vlivem panslovanství a rusofilství se Karel Havlíček Borovský vydal do carského Ruska. Působil tam jako vychovatel dětí v rodině velmi významného profesora. Co pak u něj se mu líbilo, Rodina byla velmi vzdělaná a kultivovaná, včetně potomků. Ale Karel Havlíček chtěl poznat i obyžený život na venkově. Využil proto několika pozvání různých bohatých statkářů, bojarů a vydal se k nim na jejich vesnická panství. Ano, doslova panství, protože tito ruští statkáři, bojaři, se na svých územích, vesnicích a sídlech chovali jako carové. Pro ně ruský venkovský podaný nebyl člověk, mohli je klidně i zabít, aniž by byli trestáni, neboť se to o carské úřady v příliš vzdálených velkých městech vůbec nedozvěděli a na vesnicích carské úřady nesídli. A tak Havlíček Borovský na vlastní oči zažil vymáhání, ale také dokonání práva první noci, viděl věšení revoltujících poddaných, viděl i jejich nesmírnou chudobu. Na jeho námitky se ruští bojaři jen smáli, že to tak prostě na ruské vesnici chodí, tvrdívali. Po roce stráveném v Rusku se Karel Havlíček Budovský s nechucem vrátil domů do Prahy s přesvědčením, že slovanská vzájemnost je zcela nereálná. A nyní mi dovolte malou odbočku. Když v dnešní době vidím, jak rozstříštěně působí vlastnická scéna, jak všichni neúspěšní také vlastenci neustále křičí po spojování, ale sami si toto spojování představují jako umístění na volitelná místa kandidátky jediné parlamentní strany u nás vlastenecké. A pokud se jim to nepodaří, tak na tuto stranu čtí oheň a síru, protože se domnívají, že jenom oni mohou národ spasit a dávají této straně zavinu, že jim to neumožnila a nedostali se tím pádem ke státnímu koritu. Je mi také zcela jasné, že řeči o spojování veškeré vaseřenské opozice jsou ve skutečnosti jenom snahy po koritech a vůdců o něch stran. Jestliže by jim šlo skutečně o vlast, o národ, pak by tyto pidi strany, které nemají naprosto žádnou šanci uspět, pouze odebírají té jedné straně hlasy a procenta, svou činnost ukončili a doporučili svým členům, aby vstoupili, pokud chtějí stranicky žít, do té jedné velké parlamentní strany čímž by nemuselo propadnout do chřtánu velkých stran pěti kolice přes milion hlasů, jak se stalo v posledních parlamentních volbách. A jeliko jsme slovani, ať se nám pětikolkový rádoby věci snaží namluvit, že vlastně žádní slovani nejsme, tak jsem i já přesvědčen o tom, že veškerá všeslovanská vzájemnost je pouhým nesplnitelným snem. Vidíme to jen kousek na východ od nás, kde se už téměř dva roky navzájem vyvražďují dva slovanské národy k velké radosti těch, kdo Slovany Slovani nenávidějí a chtějí je vyhubit a kdož vlastně celý ten bratrovažený boj vymyslel a připravil. Jsem přesvědčen, že statisíce a miliony padlých na obou stranách Slovanské válečné fronty zastali vzájemnou nenávist, která přetrvá několik generací, pokud vůbec někdy vymizí. Pro příklad nemusím chodit daleko – severní sousedé Poláci jsou také Slovani a už tisíc let nenávidí jiné Slovany Rusy a i když tam po válce nastal oficiální soulad, mezi lidem ta nenávist Poláků k Rusům trvala s nestenčenou silou. A tak se také domnívám, že všeslovanská vzájemnost je pouhým snem a Karel Havlíček Borovský dospěl ke stejnému závěru. Své zážitky z Ruska popisoval na pokračování borovský příroze pražských novin pod názvem Obrazy z Rus, v době, kterou popisuji, ale to si řekneme až zase příští týden, kdy budeme pokračovat v, dalším, v další části tohoto cyklu Buditelé a národní obrození a buditelé.